Tigere, to miluju hotelový pokoje. Děsně, rád si se vším hraju, víš? Jsem normálně jak Fredka. Tak se podíváme, co tady máme. To jsem zvědavej. Je živová žehlení na kalhoty. Prima, prima, stojí jako štafle. To miluju. A dál. Ten fén, to je síla, Gerete. To ti věřím. Hele, šitíčko, to miluju. Víš co, kámo? Jen si zaštupuju ponožky a už půjdeme na kutě, jo? A nemám v nich díru. Nechceš přišít knoflík? Ne, jen tvou pusu. Mohl bys, Normene, prosím tě, zhasnout? Jo, jasně. Takže, čaj nebo kávu? Já chci zhasnout. Na ráno, hlupáku. Mohl bych se rozhodnout ráno, prosím. Ale třeba bude fofr. No tak nebudeme snídat. Pro tebe radši kávu bez kofeinu, řekl bych. Dobře, a teď jídlo. Sušenky nebo keksy? Keksy. Je, promiň, zbláznul jsem poslední. Víš co? Před spaním ještě zkontroluju okna. Mám ho zavřít, nebo chceš trochu vzít?